Tak jo, jdeme se podívat dál a já bych se momentálně šel asi podívat na ty dva levely, kde, ve kterých se farmí ty bonusové levely, ve kterých se farmí peníze, protože je potřebuju na úpravu zbraní. Máme aktivovanou? Jo, máme aktivovanou jednu. Upřímně víc jsem nikdy neskoušel aktivovat, protože tohle už mi stačilo. Tak jo. Nic se tady neděje, vypadá to... Ne! Au. Tak, dobrý. Tak, bu. Líbí se mi ten... Ou, oh, to bylo rychlý. Líbí se mi ten systém toho, že si vlastně můžete, onu hru snížit, teda, ne snížit, ups, jako, jak říct, her, tak mě vypadávají slova teďka, nemůžu bojovat, a, můžu bojovat a mluvit najednou. To je těžký. Že si tu hru můžete stížit podle toho, jak chcete. Protože oni... oni... Ježiš! A. Nemluvit! Bojovat! Ou, to bojalo. Jo, to už bylo lepší. Tuším, že je tady 20 vln nepřátel. Jo. No, tak tohle už udělám takhle. Jednotlivý ty modly v té svatyni mají různý dopady na vaše nepřátelé. Jedna je zrychlí, druhá, že čím méně životů budou... Čím méně životů budou mít, tím rychleji budou útočit a tak dále. Líbí se mi to. I když já je moc nepoužívám, já jenom to beru jako takový menší bonus. A docela mi docházejí a to se mi moc nelíbí. Ups. Ještě máme před sebou 15 kol a ještě... A už mám jenom jeden potion na zdraví, to se mi moc nelíbí. Hele, tady je další. A tady je další. 14 zbývá. Tak, bylo docela dobrý. Mám rád tenhle ten mortar. Mortar se jmenuje. Jo, mortar. Tak. Turns out his mama's time was done too. Tady. Oops. Oh. Ještě se nemůže hejbat, tyjo. Ale vlastně může, čím... Čím víc ho zraním, tím... Tím bude menší, že jo, takže mě pak... Tady může... Klídku dostat. Tady furt je. Tam není. Tady ten je nejhorší, protože začne ničit podlahu a tím, takže doporučuju ho vždycky sejmout jako první. No, protože jinak budete mít zničený level a budete za to pikat následujících několik kol. I když to jako moc nedělá. Já jsem to ukazoval, že když spadnete na někoho, jak spadnete ze světa, tak se vrátíte, že jo? A když na někoho spadnete, tak můžete dávat damage. Dokonce jsou i takový ty, ty vylepšení, takový ty upgrady z té hospody, že budete dávat ještě víc damage.
takže můžete vlastně zabíjet nepřátelé tím, že na ní budete padat. Taky dobrý. Já jenom... Au. Tak. Škoda, že tu není jako... něco jako regenerace zdraví. Tak. My když... Nevím, jak by to fungovalo, protože... Au. To je smysl? Protože... ten... pak by moc ty... poušny na zdraví nebyly k ničemu, protože... vaše postava je docela rychlá. OK. Tak. Boom. Postava je docela rychlá, takže bych prakticky mohl zdrhat a nechat se healovat a potom zase... Myslím, že to tak je lepší. Zničit spawner a teď ještě... dammit. Pum. Dobrý. Já se tak, že jsem přípnul. On one of his expeditions, the ground beneath him shattered, cracked, and split apart. No, on spadnul dolů. Ne, nespadnul, pořád tam je. Ale mrňavej. He saw nothing. Tak, teď potřebuji... nějaký healing potion další, protože tady není, tam kde jsou furt jenom na ty speciální schopnosti. Bylo by vtipný, kdyby třeba v druhém dílu. Jakože doufám, že udělají druhý díl, protože tahle hra je zatraceně dobrá. Že by udělali multiplayer. Což by nebylo špatný, podle mýho by se to dalo nějak zpracovat. Tak multiplayer se dá zpracovat vždycky, že jo, ale podle mýho... Je to takový jakoby... Diablo... Jako je to hack and slash, je to Diablo style, tak proč ne? Through twisted streets, he ran with nothing but the city crest. Bylo by to hezký. And an old stranger's voice to guide him. Protože tahle hra je prostě úžasná. Tyka zničit, než mi to tady zničí on. No tahle další. A další. Ups, dammit, to bylo úplně někam jinam. Tak, a ještě tady blob. Proč neudělat vlastně multiplayer tady v tom? Každý může mít třeba jiný zbraně, jiný schopnosti. Ještě tři kola. Tak tyhle bude lepší tohle. Když mají hodně zdraví. Ups. Dobrý. Abych se přiznal, tenhle ten... level mám na farmení peněz radši než ten druhý, páč ten druhý je takový těžší. Takže mám radši tenhle ten a tady jsou takový základní příšery vlastně. A ups, ne, nevylezeš z té bedny. Dostáváte i za to, tuším, že i bonus, když zničíte bednu, než z ní vyleze nějaká příšera. No, tak tohle se nestih. Jo. Tak, to je určitě potřebuji healovat. Ono je to... Ta mina je z... Ne, nezabila. Ta mina je stanula na chvilku.
strašný. Oh, oh. Zůstaň. Konec? I'd like to say I'll never forget him or what he's doing. Jsi jo? What he's done. I surely would. Reflection complete. OK. Je to tady hezký, všechno barevný. OK. To bylo rychlý. A docela hodně peněz jsem za to nazbíral. Takže to bylo pipe, to byla ta... to byl vlastně sen. Nebo jako vzpomínky toho týpka, co nás... Ten Ziv, nebo jak se jmenoval, teďka nevím. Já se omlouvám. Jsem zapomněl to jméno. Next stop, who knows where? Kdo ví kde? I've said a lot about the kid, but he ain't the only one wrapped up in all this. Mm-hmm. A je, to se mi moc nelíbí. Ta hudba je tady úžasná. No jako v celém Bastionu. Hezky to vystihuje tu situaci. Tak. Jo, tady jsou hlavně tyhle ty. Nezranitelní! Once there was a normal Ura girl, but she wasn't born in the Tazzil terminals like the rest of her people. She was from Ceylandia. Kytky. Tohle jsou vlastně příšery z další části hry. Ten level máte dostupný až později. Ta první, ty Zulf se jmenoval. Tak ty jsou ze začátku. Máte vlastně tam příšery všechny, co jsou na začátku. Tak. Ura refugees who came into the city had to stay for life. It was a way to reduce the risk of city secrets leaking out. Uh-oh. Nah. Oh, herkot. Já ale neumím používat ten štít vůbec, pořád na něj zapomínám. Ups, no, to bylo úžasný. Aha! Mama passed away from birthing complications. Tak, kolik ještě nám zbývá vlastně, tak? Přebijeme rychle. Vše 16 kol. Díky bohu za mortar. Nic moc nenadělal. Ta rostlinka. Jedovatý mraky. Jedovatý mraky. Já mám masku. Oh. Ale ne. Žába. Oh. Ne. A dost heal. Tohle potřebuje healing. Žába je zaseklá. Není, už není. Tak, co třeba, kdyby se cípnul. Oh, oh. Já mám zapomněl. She took to study in the learn more through music than history. Líbí se mi to, že to fakt, i když je to nějakých 20 kol, takže to není na třeba půl hodiny. Že to je docela rychlý. Oh. Mm. Damn it, Packers! No, to byla docela hezký zase. At first she tried to be like other girls, but her classmates spread word that her father was an Ura trader,
selling out the city. Vlastně tohle jsou vzpomínky ty holky z Ulfovy. A one young man stood up for her, or so he led her to believe. He knew much of her heritage, and she grew fond of him. Ale ne, jen tohle ne. Tak pojď. Tohle příšeru nesnáším. No, já zapomněl přebít. Ne. Tak, přebít. Dobrý, pojď. Ne. Krytky. Sakra, ale za jakou cenu? Ona je velmi otravná. Velice otravná. Aircode fix. Prostě chcípni už. Já něco dělám úplně špatně. Možná taky nebohužel. Tak pojď. Už nemůže mít tak hodně životů. Se neukazuje její health bar. Ona žádnej nemá. Proč jsem přebíjel herbot? Tak tohle je těsný. Tohle je fakt na pováženou. Ach jo. No nic, vrátíme se. Tak tohle bylo asi tak, dalo by si říct, pro představu, co v tomhle levelu můžete očekávat. Je těžší než ten první, to Zulfa. To rozhodně. Jak jsem říkal, moc rád to nemám. Dostanete za něj víc peněz, ale je hodně těžší. Jak jsem říkal, oni se tam spawnují ty příšery z pozdější části hry. Já se podívám, jestli tady to něco mě.